Dobré odpoledne, vážení přátelé. Máme zase pondělí, horké pondělí. A tak vítám všechny naše věrné posluchače, kteří i v tomto horkém odpolední poslouchají Svobodné rádio. Je tady pořad pro vás, s vámi, pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Chtěl bych se zmínit nejdříve o jednom mailu, který nám poslal posluchač Jaroslav. Mám samozřejmě celé jméno, ale nebudu ho jmenovat, protože jsem nedostal svolení. A ten mi píše o tom a poslal mi skopírovaný článek, jak opět Aeronet objevil Ameriku. Já mám takový dojem, že asi ani nevědí, že existoval jakýsi Kolumbus. Tam bylo uvedeno, jako první přinášíme informaci o tom, že sem vozí migranty tajně. My už o tom hovoříme 2 roky. 2 roky na Svobodném rádiu uvádíme informace i očité naše vlastní o tom, že se sem migranti tajně dováží. Především těma autobusy Flixbus, to jsou ty zelené autobusy, a vozí nám je sem ze 2 směrů. Za prvé jak z Německa, tak z Rakouska, tedy ze západu i z jihu. Viděli jsme je na vlastní oči. Náš kamarád, spolupracovník a šéfredaktor časopisu Šifra Martin Vidlák po této informaci se vypravil sám osobně na nádraží Florence a přinesl o tom také svědectví, že na vlastní oči viděl, jak přijíždějí ty zelené Flixbusy a z toho se vyvalí vždycky migranti s velikými batohy a taškami a vozejky, těma kuframa a tak dále. Takže zase pan posluchač Jaroslav tam s úsměvem na konci mailu poznamenal, že se asi probudili s 2letým zpožděním. Takže to je jenom takové, jak se manipulují lidi, jak jsou úžasní a my o to tady hovoříme 2 roky. Stejně tak jsme tady už několikrát hovořili o tom, že jsme dostali informace od našich posluchačů, pracovníků na letišti Ruzině, kde tam přistávají stejně jako v Německu v noci ty letadla, která nezajíždí do terminálu, ale zajíždí někam jinam, kde už jsou připraveny autobusy, vystupují z toho migranti a rozvážejí se. Na vlastní oči jsem viděl 2krát na konečné metra na Zličíně, když jsem tam jel pro nějakého našeho hosta do pořadu, jak tam z metra se vyvalili vždycky skupinky 3, 4 migrantů zase s těma kuframa na těch kolečkách. S nima byla 1 nebo 2 mladinké holky a ty je rozvážely do různých pravděpodobně ubikací různě okolo Prahy. To jsem viděl 2krát. Takže, a hovořili jsme o tom tady, takže to je opravdu úsměvné. Další taková věc je, že se všechno hodí použít proti SPD. Byl tam článek a zase jsem to dostal od vás, posluchačů, že SPD je protiruské, protože iniciovali ve sněmovně rozpravu o nepřípustnosti uznání veteránů vstupu ruských vojsk nebo sovětských vojsk, aby byl přesný, sovětských vojsk v 68. roce na území Československa. Bylo to zase podáno tak, aby to poškodilo SPD. Jaká je pravda, prosím pěkně? On se k tomu vyjádřil i prezident Miloš Zeman, pozval si velvyslance Ruské federace a potom jsem četl jeho vyjádření, že je nepřípustné, aby vojáci, kteří se zúčastnili invaze 68. roku do Československa, dostali čestný titul veteráni, protože to jsou váleční veteráni. Tak jaká je opravdu skutečnost a pravda? Už 2 roky po sobě, tentokrát to byl 3. pokus, jeden poslanec Dumy, ruské Dumy, což je obdoba naší sněmovny, navrhuje, aby byli všem
vojákům, kteří byli v Československu v roce 1968, v tom prvním úderu i později, přiznán statut veteránu. Je to jeden poslanec Dumy. Už po třetí byl tento návrh, aby to bylo označení jako váleční veteráni, ruskou Dumou zamítnut. Takže bouře ve sklenici vody. A to, že SPD se proti tomu postavilo, já bych chtěl vidět, kdo z vás, kteří si to pamatujete, tak kdo z vás by si řekli, že tady byla válka, že tady byl válečný stav. Tady nic takového nebylo. To bylo prach sprosté obsazení. A vůbec se nedivím, že se proti tomu ozvali. Ale znova opakuji, byla to mediální bublina. Jedná se v ruském tisku si z toho dělali legraci. To je to samé, jako kdyby náš jeden poslanec řekl, že budou veteráni i označení i policisté, kteří sloužili před rokem 89, že v podstatě bojovali proti rozvracečům republiky. Je to totéž. Stejný nesmysl. Ale tady se z toho udělala opět mediální bublina, aby to poškodilo Ruskou federaci. A samozřejmě Aeronet toho využil hned, aby poškodil zase SPD s tím, že jsou protiruské. Není tomu vůbec tak. SPD opakovaně a jasně říká, že není ani proruské, ani protiruské, je pročeské, vlastenecké. A stejně tak odmítají ty demonstrace válečné síly amerických vojáků těma konvojema, jako odmítali, i když si to většina z nich nepamatuje, odmítali vstup vojsk Varšavské smlouvy v srpnu 68 do republiky. Takže tady vidíme, jakým způsobem se manipuluje veřejné mínění. Další věc, dostal jsem zase přeposlaní diskuzi nějakou, kde jakýsi posluchač a čtenář Aeronetu Luboš, já asi vím, o koho se jedná, tak tam píše strašlivé nesmysle. Nesmysle tam píše proto, aby poškodil zase nás, Svobodné rádio, s tím, že miliony lidí poslouchají pana VK. Pan Luboš je zřejmě opravdu, ten, co to psal, tak je opravdu zřejmě duševně nemocný člověk, protože říct něco takového je naprostý nesmysl. Podívejme se, když u pořadu Jaromíra Soukupa Arena tehdy bylo 680 tisíc posluchačů napřímo, tak se jednalo o velmi nejvyšší posluchačský zájem toho dne vůbec v celé republice. A tady by poslouchali milion lidí, když je to nesmysl. Takže to jsou zase jenom takové útoky na nás a na mě, že jsem vyrazil někoho z rády a prosím vás, teď hovořili o panu Doležalovi, my jsme nikoho nikdy nevyráželi. Pan Doležal k nám nepřišel, nejevil zájem, no tak jsme ho nezvali. Pak se ozval s tím, že už na svobodném vysílači nemůže vysílat, protože to tam, teď použiju jeho slova, je hrozné, a projevil zájem u nás, tak jsme mu vyhověli. A další takový nesmysl tam psali, že jsem se odmítám ezoteriku a já nevím, co ještě, a najednou, že mluvím o satanismu a tak věřím v satana a takovýhle voloviny. Prosím vás, to jsou lidé, kteří, mě jich líto, to jsou opravdu nešťastní lidi. Fakt je ten, že existují tady skupiny lidí, kteří vyznávají satanistické rituály. Já jsem to tady četl v knížce Co nesmíte vědět, kde se popisují to, že si tam vychovávají pro tyhle ty účely dokonce od malých dětí, ženy, chlapce, dívky,
v těchto těch kruzích, těch nejvyšších kruzích, jsou třeba manželé Clintonovi. Pamatujeme, jak ve Spojených státech, dostalo se to i k nám přes alternativní servery ze Spojených států, jak vypukla ta aféra Pizzagate, kde si na tyhle ty rituály svolávali a měli krysý název, že přivezou tu objednanou pizzu. To byly ty objednané oběti. A dokonce tam v té knize se psalo, že jedny z nejvyšších funkcí v této společnosti těch vyznavačů satanských rituálů je třeba britská královna Alžběta a nebo i bývalá holandská nebo nizozemská královna Beatrix a další vysoce postavení lidé. Ten, myslím, že se jmenuje Mitchell, spisovatel v té knize, co nesmíte vidět, popisoval, jak oni si omlazují tělo dětskou krví, dětskou plazmou, dostávají dětské orgány, protože zabíjejí děti, mnohdy rituálně zabíjejí děti. A podívejme se, nedávno oslavila britská královna v Ceve ve velké svěžesti 93 let. Její maminka, královna Viktorie, zemřela ve 103 nebo ve 102 letech. Manžel, princ Filip, je mu 98 let, jezdí autem. Podívejme se, jak skvěle vypadá George Sereš, taky satanista, jak skvěle vypadá na svých léta Madeleine Albrightová. A vůbec, jak se dožívají tito lidé, kteří používají tyto, já to dám v uvozovkách, elixíry mládí a života, tak jakého se dožívají věku. Nedávno, je to asi rok, zemřel David Rockefeller ve věku 102 nebo 103 let a jenom proto, že mu operovali už šesté srdce, nové, a ten jeho zeslabený starý organismus to nevydržel. A ten holedbal se, že se hodlá žít 130 let. A to je přesně důvod toho, té jejich dlouhověkosti, a popisoval to ten spisovatel Mitchell v té knize, co nesmíte vědět. Je to v našem archivu, kde to najít. Takže, aby, že jsem se přidal na nějakou takovouhle víru nebo něco takového, tak to je čirý nesmysl. Já jsem materiálně vzdělaný, jsem materialista a jestliže tady máme pana Doležela, který je zaměřený spíš spirituálně, tak nechť je zaměřen tímto směrem. Má informace, které jsou docela zajímavé, rád si s ním povídám, ale to neznamená, že jsem spiritualista nebo ezoterik nebo něco takového, protože to já považuji za oblbování lidí. A je to všechno výmysl nového světového řádu, stejně jako Agenda 21, New Age a podobné nesmysly, jejichž produktem je třeba hnutí Duha, Greenpeace, Transparency International, které mají jenom do států, které se ještě brání tomu ovládnutí těmi globalisty, tak mají vznášet chaos a taky ho vznášejí. A sami u Transparency International jsme se dozvěděli nedávno, že v samotném nejvyšším vedení této mezinárodní organizace, která by měla dodržovat a dohlížet na zákonnost jednání, takže docházelo nejenom k nezákonnému jednání, ale k šikanování, vydírání, nucení, dokonce do sebevražd, někdy se to tam také přihodilo, takže to je všechno, toto je systém na rozvrácení klasické normální společnosti, která tady funguje 2000 let. A možná, když vezmeme v potaz antiku, tak 3000 let. A teď se to má všechno rozbít. Takže takovéto útoky, je to hloupé a člověk se tomu musí jenom smát. Tak dále jsme se včera v novinách, teda v komentovaných zprávách, zmínili o tom, že Václav Klaus mladší založil a uvedl
k slavnostním odhalením, jako když se odhaluje socha, to stahoval novou politickou stranu, jmenuje se to Trikolóra hnutí občanů. A já jsem prohlásil včera, aniž bych znal ještě nějaké vývody politologů, že to bude znamenat opravdu velmi silný atak na voličskou členskou základnu ODS. Ubere to mnoho, některé voliče ano, a bohužel to ubere i některé pravicové voliče z SPD. Tato strana, já si myslím, že nebude tak masovou stranou, protože přece jenom tam je stigma Václava Klause staršího a jeho abolice, tedy amnestie, kdy pustil ty největší tuneláře vys z H systému pana Smetku, který z podobu vězení a vyšetřování nikdy neprozradil, kde má ulitý miliony nebo miliardy. Takže ten byl puštěn. Stejně tak, jak se jeho otci, který tam také bude v té straně, tak se nemůže odpustit divoká privatizace, kdy nás připravil on, Dušan Tříská, Tomáš Ježek a další, připravil náš stát o to, co tady za 40 let vybudoval v hodnotě 2 až 3 bilionů korun. Takže nepředpokládám, že to bude opravdu masová strana. Nicméně to sebere určitý počet voličů uvedených stran. Ono to je vůbec dost těžké, když si vezmeme, že když přišlo k volbám 60% voličů, tak se to považovalo za úspěch. Největší účast voličů, když nebereme v potaz hned po 90. roce euforii, kdy chodili všichni volit, tak byly to prezidentské volby, které měly přes 66%. A tam právě se o těch 60% voličů se přetahují teď všechny různé strany. Víc jich nebude. Těch 40% lidí, kteří nechodí k volbám, k ním chodit nebudou, i kdyby tady byla strana založená Janem Zlatoústým. Protože zkrátka tito lidé na to kašlou. Oni tvrdí, že stejně nic nezmůžou a nezajímají se o to, tak se zračí, jak to říkával vždycky, myslím, že Jaroslav Bašta, že dávají přednost nakládání okurek před tím, jestli bude zničený stát a tím pádem i oni. Takže asi tak. Samozřejmě, vážení přátelé, telefon do studia je zapnutý. Můžete volat dotazy, připomínky na telefon 731 720 756 a nebo psát SMSky. Takže já si ještě, než vemu SMSky první, tak bych tady chtěl poděkovat našemu posluchači a spolupracovníkovi, který panu Votavovi, Ivanovi Votavovi. Možná, že jste už slyšeli jeho nekorektní komentáře, které jsou vysílány po hlavním pořadech, budou tady vysílány i nadále. A já jsem tady včera říkal, že jsem nikde se nedozvěděl, co, já jsem tady napátral, co teď dělá Bohuslav Sobotka. A tak Bohuslav Sobotka, podle toho, že to někde pan Votava četl, se teď živí jako čistokrevný lobbysta Jana Wilda a jeho firmy BTL Medical Technologies. Že BTV je veliký exporter zdravotnické techniky, není žádné tajemství. Mám dojem, píše pan Votava, a asi to nebude jen dojem, že zdravotnictví je lepší kšeft než zbrojení. Loni byl prý tenhle exot v Číně, kde za něj mohutně loboval, tedy asi Sobotka za pana Wilda. Tak teďka se ještě neví, co mu nenápadně bude přihrávat pan Radek Pokorný a Martin Roman. Takže asi takhle. Tak děkuju panu Votavovi za to, že mi dal informaci, protože já jsem nevěděl, co dělá. Dále je tady, že pan Jan Keller
Zase to je od našeho posluchače Karla. Se nám zase pochlapil a hraje si na hrdinu a vydává odvážná prohlášení. Pro slovenský web hlavné zprávy tvrdí, že cílem útoku proti Andreji Babišovi je odstranit nepohodlného politika a dosadit na jeho místo někoho povolnějšího. A v Evropské unii prý vůbec nerozhodují komisaři nebo europoslanci, ale bankéři, kulatý stůl průmyslníků, zbrojaři a podobné nikým nevolené skupiny. Zelení, piráti a další jsou jen loutky. S tím já bych s panem Kellerem souhlasil a za chvilku řeknu proč. Takovéto slovní hrdinství pana profesora, tady se uvádí, je nám ale k ničemu, když rozhodující chvíli poslušně ohnul hřbet a hlasoval tak, jak si přáli jeho nadřízení v EU. A to jsou ti bankéři, průmyslníci a zbrojaři. A nikoliv podle názoru voličů, které měl zastupovat. Doufám, že mu to tady dají patřičně najevo a že už mu na tyho silácké řeči neskočí. Bylo to podle rozhovoru z Neviditelného psa z 8.6. Takže tady je dále ten rozhovor ve slovenštině. Pane Karle z Prahy, děkuji moc, že jste mi to připomněl. Pan profesor Jan Keller i podle některých našich hostů, například Ivan David, se s ním zná osobně a sám tady prohlásil, že když tady byl naposledy, že je byl pro něj zklamáním. Pan profesor Keller nikam nekandiduje, zřejmě zase bude vyučovat a bude nám psát ty své velmi odvážné komentáře, ale ono tam platí to biblické, podle skutků poznáte je a jak hlasoval, jsme viděli. Tak další věc, kterou bych rád uvedl na pravou míru, možná, ne možná, určitě to víte, ale já se o tom musím zmínit. Kdykoliv se konali na Václaváku nebo nikde v Praze nějaké demonstrance, tak se odhady těch iniciátorů, těch svolavatelů, diametrálně lišili od odhadů policie. Ona, ta pravda byla někde uprostřed, protože každý organizátor jakékoliv akce tam má snahu navyšovat počty lidí a snaha policie je snižovat počty lidí. Tak například, když byla poslední velká demonstrace, kde podle pořadatelů, tedy odborových svazů, bylo to v roce 2012 v Praze, v květnu to bylo, možná si na to pamatujete, tak organizátoři tam tvrdili, že tam bylo 140 tisíc lidí. Policie prohlásila, že tam bylo 80 tisíc lidí. Takže já jsem si říkal, tak to bude zřejmě nějak střed asi 120 tisíc lidí. Teď, když byly milion chvilek na Václavském náměstí, tak odhadovali to na... Neodhadovali, oznámil pan ten zrzavej, nedoštudovaný teolog, Minář se myslím jmenuje, Mikuláš, tak ten prohlásil, že tam bylo 120 tisíc lidí a všechny média to opakovali jak idioti. A potom přišla svodka policie a tam byly ty odhady 50 až 70 tisíc maximálně. A já jsem potom viděl od někud ze zhora ty fotky a to, ten Václavák vůbec nebyl naplněný. Když v 89. roce byl kompletně celý plný Václavák, to znamená od Kobily až po Můstek, tak tam bylo 150 tisíc lidí, více tam nevešlo a stáli jsme na mačkání jeden na druhého. Tady jsem viděl, že se tam normálně procházejí, takže bych řekl, že nejspíše tam bylo těch 50 tisíc lidí, ale i tak je to hodně. Prosím, je to i tak hodně. A další taková věc, směšná věc, jak doporučil Al-Hamajdá, tedy velký přítel NVO, globalizace, migrace a islamizace, Hamáček, panu premiérovi, aby se sešel s tím člověkem, který pracuje v žoldu cizích a projednával s ním něco. A správně, a znova opakuji, nejsem příznivec pana Babiše, naopak, ale velmi správně, a dávám mu za to palec nahoru, Babiš odpověděl Hamáčkovi, že
nemá vůbec zájem se bavit s nějakým člověkem, kterého nikdy nikdo nikam nezvolil. A to je přesně to, o co usilovali, si se pamatujete, Havel, takzvaná nepolitická politika, občanská společnost. No samozřejmě, tak to měl nakázáno od páníčku a on to taky papouškoval. Co to znamená nepolitická politika a občanská společnost? No, že se vytvářejí spolky, že se vytvářejí skupiny, jako třeba Milion chvílek. A ty budou ovlivňovat namísto voleb politiku a budou určovat a dosazovat na původně volená místa své kandidáty, své lidi vytipované, kteří by neměli jinak šanci u občanů ve volbách se tam dostat. Takže když tady teďka slyšíme ty projevy a všechny tyhle ty nesmysly, tak proč to je? Koho tam chtějí? Vzpomeňte si, kdo tam na každé té demonstraci vystupuje. No samozřejmě Mirda Kalousek. Protože Mirda Kalousek se dostal z jeho TOP 09 už jenom cinknutými volbami do sněmovny. A teď už i přiznávají i mainstreamová média a samozřejmě zaplacené agentury, které dělají výzkum veřejného mínění v preferencích, že už by se do sněmovny nedostali. A tak ho tam chce do toho premiérského křesla dosadit ulice. Bez voleb ulice. A já se jenom obávám uvědomí, co se dělo v Kyjevě, aby se tady neobjevili nějaký gruzinští nebo izraelští ostřelovači. Máme štěstí v tom, že tady nemají odpůrce, že ti lidé, kteří s tím nesouhlasí a jich většina republiky, takže se na ně prostě vykašlou. Takže to nemá smysl. Ale stejně vzpomeňte si na 89. rok. Zmlátili studenty, bylo to slabý odvar proti tomu, co jsme viděli na videu z katalánské Barcelony, kde mlátili ty brutální, mnohem a mnohem brutálnější ty lidi jenom za to, že šli volit do referenda, kde nehodilo do krámu a nic. Národ se nezvedl. Ale jakmile se oznámilo, že zemřel student Šmíd, tak se druhý den zvedli dělníci ze Škodovky, z ČKD, aby byl ČKD, a přivedl je tam podpozdější ministr Miller, Petr Miller, Kováky, jak se říkalo. Přidali se k tomu samozřejmě jako obvykle herci a teprve se to rozjelo. Až když se národ dozvěděl, že tam někdo zemřel. Bylo to pečlivě propracované, vypracované. Proto byl ten Zivčák připravený tam jakoby umřít. Jenom samozřejmě. A takže právě se obávám, aby něco podobného, stejný scénář, tak aby ne udělali i tady. Tak. A teď se dostávám k vašim SMS-kám, takže se podívám na první z nich. Dobrý den, pane Kapal, jakou knihu o historii Československa byste mě doporučila, kolik procent pravdy je podle vás slyšet na ČT, Českém rozhlasu a tak dále? Díky, Michal z Brna. Jste super rádio, svobodné rádio. O historii Československa, těch knih je moc. Mě teďka takhle z hlavy jeden titul nenapadá, ale doporučil bych vám možná si vyhledat na internetu knihu o tom, jmenuje se to Muži Října. Je to o našich politicích, kteří v podstatě se zasloužili o vznik republiky, a to jak v exilu, například Masaryk, tak i u nás tady doma, kteří to měli mnohem horší. Takže asi tato kniha by o vzniku republiky vyprávěla nejlépe. Ale těch knih, říkám, o té historii Československa je mnoho. Já jsem jich přečet moc, ale teď si nemůžu honem rychle vzpomenout na ty tituly. A kolik procent pravdy je slyšet na České televizi? Já bych řekl, že Česká televize nelže při předpovědi počasí, nelže, když vysílá, ale tam už taky lže na večerníček,
ale myslím si, že nelže, když vysílá výsledky sportovních utkání, protože tam se nedá lhát, a České rádio, Český rozhlas taky. A jinak, co se týče zpravodajství, tak zpravodajství jak na Českém rozhlase, tak na České televizi, tak je přesně koncipované podle scénáře, jak má vypadat, jak, co, čemu mají lidé věřit. Takže pro unijní, pro americké, pro migrační, vítačské, a všude tam je slyšet maximální snaha o znedůvěryhodnění Ruské federace. A řeknu vám proč. Protože bez toho, aby se ovládlo Rusko, tak vláda v Evropě nemá smysl. Evropská část Ruska není tak bohatá, ale je tam vláda. A jestliže chce někdo ovládnout Evropu, tak protože jde o peníze, především o peníze, tak bez území Ruské federace a bez národa ruského porobeného ta vláda tady nikdy nebude bezpečná a nebudou mít zkrátka z čeho čerpat. To platilo už za Napoleona a před ním taky. A zatím se to nikomu nepodařilo. A proto se musí, když skončil Sovětský svaz, tak skončila studená válka. Samozřejmě ta studená válka skončila vítězstvím Američanů, protože se rozpadl Sovětský svaz. A zase řeknu jednu informaci, která se nikde neobjevuje, ale je to fakt, že ve všech státech Sovětského svazu před rozpadem, tedy za Gorbačova, proběhla referenda, jestli ty lidé v těch státech chtějí zůstat v Sovětském svazu nebo se osamostatnit. A představte si, ani v jednom státu bývalého Sovětského svazu, a to včetně pobaltských států, to referendum nedopadlo pro odchod. Ti obyvatelé chtěli zůstat v Sovětském svazu, protože se měli dobře, podstatně. A přesto ti politici nedbaje na výsledky referenda, ty státy odtrhli. Proč? Aby se dostali k moci, aby mohli vládnout, a to jako autonomní oblast, nějaká autonomní republika, by nebyla ta vláda neomezená. Takže to je jenom taková zajímavost, uvádí to, a to bych doporučil nejenom Michalovi z Brna, ale i všem, kteří se chcete zajímat o geopolitickou situaci jako takovou, tak protože tady jsou směry euroatlantický a euroazijský, kteří se dostávají do ostrého střetu, tak je fantastická kniha profesora Oskara Krejčího a jmenuje se to Geopolitika Ruska. I přes název Geopolitika Ruska se nezabývá pouze Ruskem, ale i Evropou, celou Evropou, právě v kontextu a v návaznosti na Rusko a na ovlivňování jednoho druhým. Je to velice zajímavé čtení a informaci o tom, že, a to se tady nikde neobjevilo oficiálně, že a profesor Krejčí je ve styku opravdu s vedoucími činiteli těch různých států, jezdí tam a je s nimi ve styku, takže to má ověřené. Takže takové informace se tady vůbec neuvědí. A to je to lhaní, pane Michale. Tady by stálo, já si myslím, že normální zpravodajství by mělo ohlásit, ano, bylo tam referendum, nedopadlo to dobře, tak se na něj vykašlali a stejně šli od Sovětského svazu pryč. Bez komentáře, informace suchá. Nikdy se to tady neobjevilo. A to je přesně ta manipulace. Tak další SMS-ka. Zdravím, pane Kapole, co říkáte na setkání tupců na Letné, kde budou vévodit vyhořelé hvězdy jako Kalousek, komedianti všech kalibrů, ale i Bukanýr, ještě řečí Tlama Bartoš pod zástavou pražské havlerské kafilerie
a milionem chvilek pro smrt. Ostatní lidé mimo pražskou žumpu a okolí se jen diví, co vlastizrádci a neziskovky ještě provedou naši krásné vlasti. Díky, krveprísedník Honza z Kralup. Co tomu říkám? Víte, já se nedokážu smířit s jednou věcí, že tolik lidí projevuje tak málo inteligence a moudrosti, že těmhle těm lidem na to skáčou. To, že tam vystupují takoví ti Kalouskové a podobní, to se nedivte. Právě ty mají dostat do vedoucích funkcí, protože volbami se tam nedostanou. Ale ti lidé, kteří tam chodí demonstrovat, tak oni v podstatě demonstrují proti sobě. Ono to je milion chvílek pro demokracii. Můžete mi, vážení, kdokoliv z vás říct, co je na tom demokratického schazovat vládu ulicí? Nikde se to nepovedlo, pokud nejsou ty politici poserové, jako třeba byl Fico na Slovensku. Ale tam nevíme, jaký tlaky tam byly někdy zase jiný. Takže oni ti lidé si neuvědomují. Teď si představte, že kdyby opravdu oni vyhráli, Babiš by odešel a odešel by úplně z politiky, prodal by ten svůj, tu svou velikou říši Agrofert a přifařené firmy nějakému zahraničnímu investorovi, o co ve skutečnosti jde, aby se to převzali ty západní a americké korporace. A co by následovalo? No samozřejmě to, co následovalo třeba tady v Poldovce v Kladně, co následovalo ve Škodovce. Sebrali by to, vyházeli by polovinu lidí a ta druhá polovina by tam dělala za žebráckou mzdu. Podívejte se, Škodovka dělá pro Německo, tedy byť je to Volkswagen, tak dělá mnohem lepší auta než ty jejich vychlovaný Passaty. Jejich Superb je nejprodávanější auto a nejvíce ceněné auto. A proto jim chtějí sebrat výrobu, ale přesto, i když mají na české poměry neskutečně vysokou mzdu, přesto mají polovinu mzdy, co mají lidé ve Volksburgu. A to by následovalo v celém Agrofertu. Ti lidé si neuvědomí, že oni v podstatě chtějí dosadit do vládních křesel lidi, kteří by stejně tak jako Angela Merkelová odevřeli náruč a řekli by, migranti, pojďte sem, sežerte si nás, my vás budeme platit. Podívejte se na Francii. Proč jsou tam žluté vesty? No protože nemají moc migrantů, ti nepracují, nepracovali a pracovat nikdy nebudou, ale budou chtít dávky a stále vyšší dávky a ten stát na to nemá, tak zvyšuje daně. Němci to též. Dneska jsem četl odhad německé investiční banky a byla tam i zpráva z Deutsche Bank, že německý hrubý domácí produkt klesá a bude klesat i nadále, přičemž potřeba sociálních dávek stoupá právě pro ty migranty. K čemu to vede? K chudnutí střední třídy. A to si ti lidi, kteří tam demonstrují, naprosto neuvědomují, že oni v podstatě demonstrují za to, abychom byli jako v Anglii, kde už ve 9 velkých městech vládnou v podstatě muslimové. Dneska jsem četl případ z Malmé, kde se policie bojí, Malmé ovládají muslimové, jejich gengy, dokonce se tam ve Švédsku je zakázáno nosit i nůž, ale tyhle muslimské gengy a africké gengy, které mezi sebou bojují, tak seženou kulomety a granáty. To chtějí tyto lidé, kteří tam demonstrují, tak chtějí, aby se dělo u nás. Jsou to lidé myslící? Já si myslím, že nejlépe to vystihl nějaký dopis, nějaký autor příspěvku do té diskuze z Moravy, nevím odkud, někde z Moravy, mám dojem, že to bylo z Jižní Moravy, který tam napsal,
Už aby se Praha odtrhla a založila si vlastní stát. A Soňa dodávala, když jsme se to četli, tak dodávala, ale postavíme okolo Prahy pětimetrovou zeď, jako staví Trump u Mexika, a ti Pražáci se nebudou smět jezdit živit na venkov. Protože Praha je stát ve státě. A to, že tam jezdějí z toho venkova ti autobusy, tak to jsou ty, které platí. Ty Pražáci tam jdou zadarmo, o to jsou blbější. Ale ty venkovské, ty tam vozejí za peníze. A nebo zadarmo výlet a slíbí jim oběd a tak dále. Takže takhle to je. Takový mám názor na ty lidi, kteří se chtějí sejít na ty letní. Je to něco, co normální člověk nepochopí, protože oni protestují proti sobě. Je to neuvěřitelné. Tak, telefon, dobrý den. Dobrý den, Svobodné rádio. Ano, prosím. Dobrý den, tady posluchač Honza z Mašťova Brodu. Slyšíte mě? Já vás poslouchám, no, poslouchám, ano, slyším. Jo, mě tam jsou hlučí. Já jsem se chtěl zeptat, že dneska jsem poslouchal pátý díl té občanské války od vás a chtěl jsem se zeptat, jestli taky bude se zmiňovat o těch zločinech, které páchali Rudí. Já už jsem se o tom zmiňoval. Já jsem je možný, že jsem u nějakého... Jo, já už jsem se zmiňoval, že tam byly neskutečné zločiny s obou stran. A beru tohleto z informačních materiálů, které vzešly až po roce 89, takže tam nehrozí, že by někdo nadržoval Rusům. Ale mluvil jsem třeba o tom v souvislosti s československými legiemi a já tam nebudu říkat ty svinstva, kteří dělali v obě strany, jakože se tam, já nevím, vypichovali oči, uřezávali přirození a takovýhle věci, ženám, a obě strany to dělali, tak řezali prsy, to já tam říkat nebudu, to na mě nechtějte. Já jsem tam uvedl, že se svinstva dělali na obou stranách, to jsem tam říkal a budu o tom ještě hovořit v posledním dílu. Jo. A budu mluvit třeba... i o tom hladomoru, který tam díky tomu vznikl, ohromný hladomor, tam byly kupy mrtvých, o tom hladomoru budu mluvit v posledním dílu taky. Jo, tak dobře. Jo? Děkuju. Prosím. Já se budu se těšit na další díly. No, bude jenom poslední, už teďka příští týden bude poslední díl. Děkuju. Naschledanou. Tak... Krásné předbouřkové odpoledne, pane Kapale. Nejsem čtenář a aeronetu, vím dobře, co je VK za ptáčka, ale ten článek s migranty mi přišel na Facebook. A víte, co je tam zvláštní? Ta fota jsou pořízena skrz okno toho autobusu, který je přivezl. To je podivné. Co myslíte vy, Oldřich z Prahy? Pane Oldřichu, já nevím, já jsem v tom autobusu nebyl. A myslím si, že tam nebyl ani nikdo z té instituce, která platí Aeronet, protože to dělá celý tým lidí. Když jsem se bavil s lidmi, kteří opravdu znají penzum té práce, tak říkají, že to bude celý tým lidí, tak jestli se tam někdo infiltroval a fotil to zevnitř, nevím. Nevím, já jsem tu fotku neviděl, protože mě to teda taky přepošlali, ale já jsem se na ní nedíval. Ale já z toho autobusy jsem viděl už před 2 lety sem jezdit. Jakmile se sem dostal zelený, do té doby jezdili autobusy jenom ty žluté, toho jak on se jmenuje, toho našeho podnikatele, ty žluté autobusy. A jakmile se objevily tyhle ty flisbusy, ty zelené, tak okamžitě začaly, kromě normálních cestujících, vozit ty migranty. Takže, ale je to tam podivné, nevím, jak se to získalo. Je možný, že se tam někdo infiltroval. To nevylučuju. Na mě spíš zarazilo to, že my tady o tom hovoříme opravdu 2 roky a
tady my první, jako první jsme to objevili. Jako první jsme objevili lítium. Mluvil mě to o tom v 2017 někdy v květnu a já už o tom hovořil 3. února. Takže se to musí brát s rezervou. Ale o tom opravdu nevím. To byste se musel zeptat jeho. Tak, dobrý den všem. Dnes jsem četl, že pan Klaus se chce zaměřit na ty politické neziskové organizace a že jim chce brát peníze. Jak to, když to neustále prosazuje Tomio Okamura, tak je to všechno špatně. Ale když to říká Klaus, je to správné a lidi na to slyší. Děkuji. Ludmila Hudcová. Tak, paní Ludmilo, teď vám něco řeknu. Víte, když scháněl SPD Tomio Okamura poslance, potřebuje 41 poslanců, aby mohl svolat mimořádnou schůzi s jenom jedním bodem programu, tak jako se to podařilo u Lítia v minulém volebním období, úplně nakonec, tak se snažil oslovovat všechny politiky, o kterých se domníval, že by ho mohli podpořit ve snaze začít projednávat na půdě sněmovny placení neziskovek se státního rozpočtu. Na rok 2020 je tam 13,5 miliardy, ale já už jsem četl dokonce i nějakou stať, že se tam ještě přidá 1,5 miliardy, takže až na 15 miliard neziskovkám, kterých je na 4 tisíce v politické neziskovky a ty romské a tohle, ty naprosto zbytečné. A představte si, že oslovili i pana Václava Klause mladšího, aby jim podepsal tu listinu požadující svolání mimořádné schůze sněmovny s jedním jediným projednávaným bodem, a to je zamezení placení neziskových politických, teda politických neziskovek ze státního rozpočtu. Pan Václav Klaus to nepodepsal. Teď o tom hovoří, ale když měl konat, nepodepsal. Pan Václav Klaus napsal nádherný článek, ty pondělní články, jak má vždycky na iDNESu, a mně se to hrozně líbilo, proti naší účasti v Afghánistánu. Podle některých informací to stojí mezi 4-5 miliony korun denně, ta naše mise. Ty naše mise ve světě vojenské. Umíte si představit, co to je za miliardy za rok. A on tam napsal opravdu skvělý článek, že tam nemáme co dělat. A druhý den, vyšlo to v pondělí, na tom jít dnesu. V úterý dopoledne před zahájením sněmovny přišel Tomio Okamura za panem Václavem Klausem mladším s papírem, aby podepsal, zase aby tam bylo 41 poslanců, že se bude jednat o stažení českých vojsk nejen z Afghánistánu, ale ze všech vojenských misí, protože máme třeba v Kosovu stále vojáky. Máme v Mali vojáky a podle pana Vícha, což je místopředseda braného výboru, tak máme 14 misí. A pan Klaus, ten poté, co mu vyšel ten buřický článek o tom, že tam nemáme co dělat, tak mu to odmítl podepsat. Odmítl podepsat ne, že by chtěl proti, ale jenom odmítl podepsat svolání sněmovny a zařazení toho bodu na jednání. A to též udělal i s těmi neziskovkami, placení těch neziskovek. Ne, že by se postavil, že já to nechci, já to chci zakázat. On nepodepsal ani papír, kde se mělo o tom teprve jednat. Ať už s jakýmkoliv výsledkem, ale jednat. Protože Okamura SPD to navrhuje opakovaně, a sněmovna mu to opakovaně koaliční většinou zamítá. Tak Václav Klaus a ten Afghánistán mu, představte si, odmítl podepsat Jaroslav Foldyna. Jo? Takže aspoň vidíte, že něco jiného je pronášet a psát plamenné projevy a statě a články
A jiná potom je skutečnost při práci, tedy při podpisu a hlasování. Takže to je přesně ono. A já osobně, řeknu vám to asi takhle, já jsem přesvědčen, možná se mýlím, ale já jsem přesvědčen, že pan Klaus mladší oznámil, že půjde už do příští rok do krajských voleb a potom do sněmovních voleb. Ale já jsem přesvědčen, že si vybuduje, že si buduje předpolí a že jeho cíl je vyrovnat se svému otci, a to je stát se prezidentem České republiky. A já už teď můžu zodpovědně říct, že kdyby pan Václav Klaus mladší po skončení mandátu Miloše Zemana kandidoval na prezidenta České republiky, tak já bych ho nevolil. Jeden z posluchačů, a to je další, další mail, mi napsal, pane Kapale, a koho byste volil, kdyby byl, až skončí pan prezident Zeman, ve druhém kole Václav Klaus mladší a třeba Jiří Drahoš. Koho byste volil? To byste volil Drahoše? Nevolil. Já bych prostě nešel k volbám, protože přímá volba prezidenta je prosím unikátní v naší republice. Třeba tady u evropských voleb do Evropského parlamentu, když bude málo lidí k volbám, tak v podstatě nahrává těm eurohujerským stranám, ano, pirátům, kteří chtějí zničit tu Evropu a podporují to. Protože ti jejich příznivci půjdou všichni. Jinak se tam hlasy nepřepočítávají, jako ve sněmovních volbách, kde když volíte malou stranu, tak de facto volíte toho vítěze voleb, ten dostane nejvíc procent z těch malých stran, které se tam nedostali. U volby prezidenta zkrátka ten hlas dostane, ten má váhu jenom ten hlas pro toho člověka. A když tam nemáte koho volit a nepůjdete k těm volbám u prezidentských voleb, tak ten hlas prostě neexistuje. Nikomu nenahráváte. A já, kdyby byl opravdu ve druhém kole Václav Klaus mladší a pan Drahoš, já bych volit nešel, protože nezlobte se na mě, ale Václavu Klausovi mladšímu já nevěřím. Dobrý den, minule jsem vám posílal SMS ohledně demonstrací v pořadu s panem Davidem. Davida, a ten naprosto přezíravě se podíval tomu, proč by Babič měl něco dělat. Obávám se přesně toho, co jste ní řekl. A to sice, že zajdou až k tomu Šmídovi. Reakce pana Davida mě zarazila a jsem rád, že jsem ho nevolil. Jiří, udělal jste chybu, já jsem ho volil a jsem za to rád. Pan David tam řekl, proč by měl pan Babiš něco dělat? Když měl pravdu. Co pak on se musí bavit s nějakýma křiklounama? Co by měl dělat? Umíte si představit, že by měl proti ním vysílat nějaký vojsko nebo co? Nehledě na to, že on ani nemůže. Protože on může přes ministra vnitra tam posílat policii a přes ministra obrany tam posílat vojáky, který tady ani nemáme. Ale to pan David to řekl naprosto jasně, proč by měl co dělat? A jestli jste, pane Jiří, četl dnešní, myslím, že i dnes, tak tam prohlásil Andrej Babiš, že ani pikosekundu neuvažoval o tom, že by se s tím minářem sešel. Takže pan David měl naprosto pravdu, proč by se měl premiér bavit s nějakými křiklounami na Václaváku. Takže já nevím, co se vám na to, pane Jiří, nelíbilo. On tam naopak říká, že v demokracii má každý právo demonstrovat, ale vláda na tu demonstraci nemusí vůbec brát zřetel, pokud se tam neděje něco nepřístojného, kde by měla zasáhnout policie. A protože se tam zatím zřejmě nic nepřístojného nedělo, no tak ať si tam křičej, ať si tam ty herci exhibují. Aspoň víme, že nemáme chodit do divadel, že nemáme chodit do kin, protože tím svým vstupným podporujeme jenom tadyhle ty hajzly. Tak, další. Co říkáte na článek, jak si své napadení vymyslel Vladimír Jirásek Pardubice? Víte, já znám pana Jakla osobně, budu mu volat, rád bych ho sem pozval a kdybychom se o tom popovídali. A pan Jakl je velice moudrý a vzdělaný pán a neměl
přeci jeden jediný důvod, proč by si měl toto přepadení vymýšlet. Kdyby to bylo v době kandidatury do té rady pro do té České rady pro rozhlasové a televizní vysílání, tak jako by to mělo možná smysl, že by si to vymyslel, aby se zaudělal zajímavým a lidi o tom věděli. Ale proč by to dělal pro Boha teď, když už tam byl zvolen sněmovnou, je neodvolatelný, tak proč by si měl něco podobného vymýšlet? Vždyť to nemá logiku. To jsou jenom zase ti prestituti, kteří potřebují jenom proto, že je kandidátem a není členem SPD, ale kandidátem v té radě za SPD, tak tam takhle si vůči němu vymýšlejí nesmysle. Proč by ten Ladislav Jakl si to napadení vymýšlel? A to, že se teď přihlásil ten kluk a říká, že byl napadený, zase, vemte si to prosím logicky. 60-letý chlap se půjde prát s 30-letým klukem, to by udělal zase jenom idiot. A pan Jakl idiot není. Takže nevěřte tomu, že by si to vymyslel, není to tomu tak, to jenom proto, že to je SPD, tak se na něj takovýmhle způsobem zvrací. A já jsem přesvědčený o tom, že to je tak, jak říkal Ladislav Jakl. Protože mně se nestalo, že by mě někdo napadl, ale už tomu nebylo daleko, jenom proto, že jsem měl, nebo Soňa měla taky svobodný rádio, tak tam byly pokřiky nějaký. My jsme si toho nevšímali, tak se to obešlo v klidu. Ale já těm článkům o tom, že si to vymyslel, naprosto nevěřím. Věřím tomu, že napadený byl a hned dvakrát. Věřte tomu, že ano. Tak, další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale. Mě nejvíc vadí na projevech Anonyma, že uvádí nepřesné informace. Jen pár příkladů, které můžeme posoudit. Za prvé, Tomio Okamura se utrhl od Úsvitu, ale bylo to opačně. Za druhé, SPD vyloučila Volného a ostatní. Oni odešli sami, aby stihli volby do Evropského parlamentu. Za třetí, nějaká společnost s dronem prý zjistila na poslední demonstraci až 154 tisíc. Což by ČT použila hned, ta udává 120 tisíc. I tak mi přijde dost nadhodnoceno. TOP má podle posledního průzkumu asi 4%, tak to Kalousek schytal od poslance Pirátu, že má 4%, ale spotřebuje 70% času pořadu OVM. Poznámka, poslední dobou jsou některé telefony špatně slyšitelné do vysílání. Někdy jen každé čtvrté slovo, někdy nic. Iva, víte, s tím telefonováním my jsme za velké peníze koupili nový mixážní pult a on je blbej. Zkrátka je blbej. Jsou to vyhození peníze a s těma telefonátama je to problematický. Takže je to, když voláte, tak já vás slyším dobře do vysílání, to jistě zjistíte sami, to jde taky dobře. Je tam jenom ten problém, že tenhle ten pitomej mix nechce pouštět druhou stranu do toho telefonu. Už tady byli technici a nevědí si s tím rady, jenomže my nemáme na to, abychom takovýhle nový mix teďka, který funguje jinak, skvělé muzika, všechno, to, Skype, to všechno jde, jenom s těmi telefony jsou problémy. No. A bohužel jsme se odstažili dělat všechno možné a nevím, co s tím. My přece nemůžeme. Byla to chyba. Byla to moje chyba, protože tam ten starý mix už odcházel, ale měl tam na telefony speciální zdířku, když to tenhle ten mix nemá telefonní zdířku vůbec. Takže se to musí honit přes nějaký obvody a já nevím, jak to tady propojovali a takovýhle věci. A tak se stává, že to je někdy špatně slyšet. Paní Ivo. Tak, a teď k té SMS-ce. Tak, že se utrhl od Úsvitu. Víte, to je to samé, že a také ještě navíc říká, že ho vytuneloval. No, je to naprostá lež. Úsvit, pan
pan Černoch dal dvě trestní oznámení na Tomia, že vytuneloval Úsvit nebo chtěl vytunelovat. Policie to šetřila a prošetřila a odložila s tím, že nebyl spáchaný ani sebemenší náznak trestního činu. Na druhou stranu Úsvit ve volbách pod vedením Tomia Okamury dostal 64 miliony korun a když vyloučili Tomia Okamuru, vyloučili ho, protože jich bylo jenom asi 7 a 4 z nich, 4-3 to bylo, to vyloučení, tak každý slušný člověk by řekl ano, máme 64 milionů, jsou tady získané za volby, za hlasy, tak dostane alikvotní část 3 poslanci, kteří odešli, tedy Tomio Okamura, Jaroslav Holík a Radim Fiala, ty dostanou 3, jako ty 3 dostanou alikvotní část a my 4, nebo 5, jestli jich tam bylo 8, nevím, dostaneme o něco větší. Nic takového se nestalo. Tomio Okamura nedostal z peněz za hlasy, který získal díky svému jménu a svému úsilí, tak nedostal ani korunu. Ale pan VK bude tvrdit, že vytuneloval Úsvit a že se utrhl, odtrhl. Ne, on byl vyloučen, to je samozřejmý. Tak se dále uvádí, že SPD vyloučila Volného. SPD nikoho nevylučovala. U pana Volného to bylo naprosto stejné jako u pana Marka Černocha. Kdyby opravdu chtěl pan VK psát pravdu, tak by zjistil, a já na to mám písemné důkazy, já už jsem o tom tady hovořil, že pan Volný, a mám to potvrzené i od přímo z Moravskoslezského kraje, od té paní koordinátorky, že požadoval pro Moravskoslezský kraj, tedy pro sebe, protože to vedl, 60 milionů korun. Já bych chtěl vidět nějakou stranu, která by tohleto udělala. Takže to byl zase jenom pokus o vytunelování SPD, ale SPD udělalo jenom to, co udělat mělo, protože pan Volný si tam udělal v rozporu se stanovami. Tam jsou určité stanovy schválené ministerstvem vnitra a ty se musí dodržovat. Protože kdyby se nedodržovalo, tak ministerstvo vnitra může pozastavit té straně nebo hnutí členství. A teď si představte, že tam je určitý ve stanovách uvedený algoritmus přijímání nových členů. A pan Volný si tam udělal v rozporu se stanovy, se stanovami, tak si tam udělal dalších 15 bodů. A pokud někdo z těch 15 bodů splnil třeba jenom 12, tak ho nepřijali. A byly tam body třeba jako, že musí každý den dávat lajky na jeho příspěvky na Facebook, nebo že musí mít pomalované, polepené auto s panem Volným, plakáty SPD a panem Volným. Pokud neměl třeba člověk auto, no, tak měl už o jeden bod méně. A další takové nesmyslné, ale ve stanovách schválených ministerstvem vnitra tady o tom postupu těch 15 bodů, který Volný dělal a přijímal podle toho členy, tak tam nebyla ani zmínka. A on si ani neuvědomoval, že kvůli tomu by mohli pozastavit ministerstvo vnitra celému SPD činnost. A navíc SPD zaplatilo pokutu, protože se zpronevěřilo a nepřiznalo všechny výdělečné podniky. A víte, o jaký podnik se jednalo? O e-shop pana Volného. Pan Volný si udělal vlastní e-shop s materiály, propagačními materiály SPD. Vedení v Praze to ani nevědělo, ale ten úřad na kontrolu čistoty jako konání politických stran to objevil. A tak SPD dostalo, já nevím, myslí 20 nebo 50 tisíc pokutu za to, že to neuvedlo v tom přehledu, že to má, že má SPD výdělečný podnik, e-shop. Ten e-shop byl pana Volného. Neplatil pokutu pan Volný.
zaplatilo i SPD. A nikdo pana Volného, paní Nevludovou, pana Bojka nevyloučil. Přesně tak. Oni to měli připravené už tak perfektně, že pokud oni nepočítali s tím, že by se nechal SPD tak oblbnout a dávat tím 60 milionů, aby si je mohli osfofrovat, to s tím nepočítali, ale byli už domluveni s paní advokátkou Samkovou, protože to jejich hnutí, který založili, taky to museli mít dopředu založený, tak to nikdo nezná, tak se chtěli dát do evropských voleb. No stejně jim to bylo nic platné. Takže to jsou zase jenom účelové lži ze strany VK, aby poškodil SPD, ale SPD se tady zachovalo velice, řekl bych, střícně, a když už by pan VK měl být spravedlivý a slušný, tak by měl taky říct, že pana Volného doporučil do Svobodného rádia Tomio Okamura. Paradox, že? Ještě předtím, než vylezl pan poslanec Volný s tím svinstvem, tak mi Tomio říká, že tam je dobrý poslanec, který by měl být slyšet v rádiu. A takže jsem ho sem vzal a teprve potom udělal to svinstvo. A to taky pan VK neřekne, že Tomio se snažil mu pomáhat, aby byl i vidět víc a slyšet. Tak a za prvé, třetí, o tom, že společnost s dronem prý zjistila 154 tisíc lidí. Pan VK zřejmě, tak o tu informaci nemám, ale vím o tom, že žádné zařízení, které by spočítalo lidi, neexistuje, nějaká kamera, která by spočítala lidi. Ale zase na druhou stranu jsem četl informace od inženýra, který se tímto plošným měřením a výpočtem zabývá, prosím vás. A ten spočítá, že kdyby tam bylo 150 tisíc lidí, tak by na každého byla 0,33 nebo 34 metru čtverečního. To znamená, že by ti lidi museli stát rameno na rameni. A to ještě by tam nesměli být po celé délce Václavského náměstí v prostředku ty stánky a posezení a tak dále a tak dále. Takže tohle to zřejmě asi nečetl, protože ten inženýr, co jsem to četl od něj, ten kvalifikovaný odhad, tak ten odhadnul, že tam bylo maximálně 70 tisíc lidí. A pak jsem viděl fotku a nebylo to žádného dronu. To je zase, vidíte tu manipulaci, protože když si vylezete do hotelu Yalta nahoru, tam je balkón, a když se ze zhora podíváte z toho balkónu, a je volně přístupný, tak vidíte to náměstí jako na dlani. A když to vyfotíte, tak to vypadá fotka z vrchu. A z toho si pan VK okamžitě udělá dron. Víte, ono to s těma dronama není tak jednoduché, protože musí být nahlášený policií. Dneska už to nemůže lítat, tak si to... A že by tam lítal nad Václavákem dron, aniž by to policie věděla a aniž by se to řeklo v televizi, aniž by se to oznámilo, je smysl. Podle mého názoru to je nesmysl a zase manipulační lež. Zkrátka a dobře. A potom navíc ještě vyšla zpráva od policie, policejní kvalifikovaný odhad, že tam bylo 50 až 70 tisíc lidí, odhaduje policie, podle záběrů ze zhora kamerami, který oni to natáčeli, a spíše se klonili k tomu nižšímu číslu. Tak aspoň tady vidíte, že to je všechno účelová manipulace. Tak, další SMS-ka. Krásný den přeju a můj dotaz bude asi mimo témata, ale nevšiml jsem si, že by někdo letos vzpomněl výročí vypálení Lidic. Jak to? To už se nesmí říkat ani toto, Ivana. My jsme se o tom jednou zmiňovali, ale víte, ono to máte těžký. Já jsem o Lidicích dělal předtím nějaké pořady, a není dobré, aby se ty pořady dávaly pořád dokola a dělat nové pořady o stejném tématu, ale my jsme si na to vzpomněli stejně tak, jako jsme si vzpomněli na... dává to Martin Dukát a dává to mimo hlavní vysílací časy, dává to většinou po 9. hodině, když skončíme s hostama,
ale určitě jsme na to, nespomněli jsme na to, teda nehovořili jsme to o tom ve zprávách, to ne, ale u nás se to určitě smí a my jsme o tom hovořili. Samozřejmě v mainstreamu se to nerado slyší. Víte, ono to s těmi lidicemi je taky sviňárna. Možná, že jste zaregistrovali, že se snaží lidický památník obhospodařovalo Český svaz bojovníků za svobodu. Dřív se to jmenovalo Československý svaz protifašistických bojovníků. To už tam být nesmí, protifašistických, protože těch už moc není, ale tak jsou tu bojovníci za svobodu, protože tam je uznaný i třetí odboj, tedy proti komunismu. A tam je vedoucím, nebo ředitelem, nebo šéfem pan Vodička a ten se nehodí, protože to dělá spravedlivě. On třeba například dal čestné uznání svému členu, tedy členovi Českého svazu bojovníků za svobodu, poslanci KSČM, panu Zdeňku Ondráčkovi. To je ten, kterého označují za mlátičku z listopadu. A víte za co? Protože na své náklady nechal opravit neudržované pomníky a památníky obětem okupace a fašistického řádění. A za to, že tyto pomníky z vlastní kapsy nechal opravit a stará se o ně, tak za to dostal nějaké čestné uznání. A kvůli tomu, že se jednalo právě o pana Ondráčka, tak se mohli zbláznit. Například šéf Vojenského historického muzea byl tak pobouřen, že z toho vystoupil a začali se dělat všechny možné akce pro to, aby pan Vodička byl zbaven toho předsednictví, i když byl zvolen. A najednou se, co se týče lidic, tak tam byla paní, stará paní, taková předsedkyně, a ta už to chtěla nechat dál. A představte si, kdo se tam objevil, že se bude jako postavit do čela lidických žen, organizace lidických žen. Nebudete mi to věřit. Paní Bobošíková. Paní Jana Bobošíková, která s Lidicemi a s Kladenskem nemá naprosto nic společného, která se profilovala jako pravičák, i když se neštítila nominace na prezidentku za KSČM, tak tahle ta ženská se tam vetřela, vyloženě vetřela do toho svazu lidických žen a začala dělat takovej brajgl, že když měli nějakou valnou volební hromadu Český svaz bojovníků za svobodu v Praze, tak ona tam potěuchle lobovala za to, aby pana Vodičku nezvolili na další období jako na předsedu, ale aby zvolili jí. A chodila od poslance nebo od toho účastníka voliče nebo toho volitele ke druhému a lobovala sama za sebe. Dokonce si tam pozvala Českou televizi. A teď já jsem hovořil s člověkem, který tam u toho byl. A ten člověk mi říkal, že vyšel si zakouřit. A byla tam Česká televize a vyšla Bobošíková ještě před koncem toho jednání v té místnosti volební a měla prohlásit, je to v hajzlu, oni ho zase zvolili, takže běžte domů. Takže ona si to objednala Českou televizi s tím, že si byla jistá, že ti delegáti nezvolí pana Vodičku, který tam byl dlouhá léta, ale proti kterému se teď vehementně postavili i politici a že paní Bobošíková uchvátí i kromě lidických žen i celý Český svaz protifašistických, tedy dneska už bojovníků za svobodu. Takže nedivte se,
že se v Lidicích panu Vodičkovi, když tam vládne paní Bobošíková, že se mu tam ani nechtělo. Tak to bylo jenom k tomu. Ale aspoň tady vidíme, jací lidé se mocí mermo derou do toho. Samozřejmě předsedkyně ten svaz dostává peníze, dotace od státu, protože to je státem zřízená organizace, tak dostává peníze, mají nějakou agendu, mají nějakou administrativu, ta je placená ze státu. No a proto se tam paní Bobošíková tak dere, protože ona nikde není. Takže teďka už je předsedkyní Svazu lidických žen, ale kolik za to dostává od státu peněz, to jsem nezjišťoval, to nevím. Ale vím o tom, že když kandidovali před lety s panem Hanikem, paní Jana Bobošíková, Jana Wolfová, pan Petr Hanik, za suverenitu Jany Bobošíkové tehdy, tak oni tam byli jenom dva takoví lídři, pan Hanik a paní Bobošíková, a ta najednou přivedla bývalou poslankyni parlamentu nebo sněmovny za ČSSD paní Janu Wolfovou. A pan Hanik nebyl moc rád, jak se přiznal. No a oni potom zůstali těsně pod 5% hranicí do poslanecké sněmovny. Ale dostali za to, a teď se podržte, 39 milionů korun od státu, od nás, od vás, ode mě, od nás, od všech zdaní. 39 milionů korun. A pan Hanik nechce mít členstvo u té strany teďka, jak má ty rozumné. Tak jsem říkal, pane Haniku, vy jste pětistana, on se hrozně rozčiloval, že mají práce a já nevím co, ale já říkám, nemáte členstvo. Já ho taky nechci. A já už vím proč. Kdyby tam totiž bylo členstvo, tak by těch 39 milionů korun asi musel rozdělit do toho členstva, mezi to členstvo. A protože tam nebylo členstvo, tak každý, a to se mi přiznal, dostal 13 milionů korun, si vzal. Pan Hanik dostal 13 milionů, paní Bobošíková dostala 13 milionů a paní Wolfová dostala 13 milionů. Docela dobrý kšeftík. Miliony za nic. Já bych tyto příspěvky těm stranám zrušil. A navíc, dřív to bylo 3%, kdo nedostal 3%, nedostal nic. Teď to snížili prý na podporu malých stran na 1%. A právě proto chodí do každých voleb, a platilo to 1% i do voleb do Evropského parlamentu, a právě proto chodí tolik, nebo se účastňuje tolik stran a hnutí těch voleb, protože každý se modlí, ať získáme to 1% a získáme peníze. Povedlo se to nakonec tomu, té recesistické, té, já nevím, co to je blogerka nebo youtuberka, to je strašný tyhle ty názvy. Mezi náma řečeno je to hrozně ošklivá ženská. Nicméně, klobouk dolů, před ní měla velice dobrý podnikatelský záměr, když se nazvala to svoje uskupení ANO, vytrolíme Brusel, protože většina lidí viděla ANO, tak jim to házela. No a ta dostala 1,2 milionu korun. Ale, víte, já jsem už někde zaslechl nebo četl, že Andrej Babiš a jeho právníci už pracují na tom, že si nebylo zneužito název jeho strany, a to je ANO. Protože to ANO má certifikát, značka je to. Je to zaregistrovaný takhle. Na druhou stranu ona se bude hájit tím, že to volební, ústřední volební komise tuhle ten název vzala. Jenomže ta ústřední volební komise, já nevím, já se obávám, neobávám, ale domnívám, že to ještě není konec, že si ta paní, já nevím, jak se jmenuje, že si těch toho 1 200 000, kolik dostala, takže se ho příliš neužije, protože jí Babiš o to odrbe. A bude mít pravdu, protože mu ukradla název. Takže takhle to je s těmi, co se dostávají nebo chtějí mocí mermo někam dostat. Podíváme se na další. Strašně špatně bylo slyšet a hrozně v hovoru hučelo. Nejspíš tam máte poruch, říkali to i posluchači v týdnu.
My to víme, pane Honzo. Nevím, co s tím, ale já to nevím, co s tím. Já nejsem technik. Technik říká, že to jinak nejde. Nevím, co s tím. Někteří nás slyší dobře, někteří nevím, co s tím. Skoro bude lepší psát SMSky. Ještě návrh. Chce k poslednímu dílu občanské války pustit partizánskou. Hodí se víc než Svatá válka, co hrála minule. Nejsem moc prudé, ale ta písnička je moc hezká. Držte se lidi, Honza. Já nevím, jakou máte partizánskou, která to byla, já to nevím. Napište mi ten název a to se ji pokusím najít, já nevím. Partizánskou. Napište mi, pane Honzo, název SMS-kou, jak se to písnička jmenuje, nejsem proti tomu. Ještě jednou dobrý den, nemyslel jsem to, aby pan Babiš vyjednával s těma z Václaváku. Psal jsem tam o Babišově laxnosti ve vztahu k práci tajných služeb a toleranci různých neziskovek a tak dále. Babiš nejen, že nic v tomto nedělá, ale on si je dokonce platí, víc člověk v lísni. Babiš ve vztahu k neziskovkám nedělá absolutně nic a pan David se divil, proč se divím. No divím se, Jiří. Pane Jiří, nedivte se. Já vám budu příklad. Ministryně financí za ANO, paní Schillerová, v rámci šetření byl naplněn slib, aby získali peníze, které dal Babiš, že i v příštím roce zvýší důchody o 900 korun, tak navrhla snížit o 3,5 milionu korun platbu neziskovkám, když samozřejmě největší díl z toho by přišel právě člověk plísni. Paní Schillerová to oznámila, pan Babiš řekl, že tedy proč ne? A najednou se strhnul pokřik, pan Šimon Pánek, ředitel, se mohl zbláznit a zřejmě dostal od někud z Berlína striktní příkaz, že se ty peníze těm neziskovkám dát musí. Pane Jiří, víme naprosto jasně, a možná, že to, já už jsem o tom tady hovořil, tak to zopakuju. Premiér Babiš postavil za 1,2 miliardy euro v Německu nejmodernější a největší fabriku na umělá hnojiva. Všechno to má zaúvěrované německými bankami. Samozřejmě částečně německou, teda většinou německými, ale ty mají napojení na americký Bank of England a Goldman Sachs. A ty banky, kdyby chtěli Babiše zničit, tak ho totálně zničí, protože on ručí ty úvěry celým majetkem Agrofertu. A oni ho tím, že ten úvěr dostal, a on ten úvěr si vzal proto, aby mohl ovládnout trh, evropský trh s umělými hnojivy, že bude monopolním dodavatelem v podstatě, protože nikdo nebude moct dělat v tak ve velkým a tak lacino, tak je vydíraný a vydíratelný. A tohle to pan David ví, stejně jako to vím já. A protože kdyby on nedělal přesně to, co mu nařídí Berlín, a nemyslete si, že vládne Juncker, tepak to vládne Berlín, ale vůbec ne Merklová, vůbec ne Weber, to jsou lidi, kteří jsou v pozadí, to jsou šediváci, šedí stíny, deep state. Stejně jako ve Spojených státech, tak i v Evropě a v Německu je deep state, ty vládnou. A jsou to bankéři. A jsou to členové Bilderbergu, trilaterální komise Římského klubu, které ani veřejnost nezná. To je to rozdělení, třeba v Bilderbergu je 450 členů. Potom je tam 30 členů, takzvaný poradní sbor, ale je tam potom 7 lidí, kteří rozhodují. To jsou ty, co to řídí. A z nich je vždycky jeden šéf. Vůbec nevíme, kdo to je. Ani novináři se to nedozvědí. A Babiš musí poslouchat. Takže, pane Jiří, nedivte se. Právě proto říkám od samého začátku, že jakmile jde oligarcha, velký podnikatel do politiky, není to dobře a dopadne to blbě. Podívejte se na Berlusconiho. To bylo podobné. Babiš chtěl tím, že půjde do politiky, tak chtěl vydělat ještě víc peněz, než měl.
samozřejmě za dobu jeho působení na ministerstvu financí, které ovlivňuje dotace, no tak si zhodnotil materiál ze 40 na 82 miliard korun. Je to dokonce bohatší, než je Donald Trump. A teď si představte, že kdyby on řekl ne neziskovkám, které řídí právě ten Deep State z Berlína, Soros, chcete-li, ale to není jenom on, to je Soros, to je jenom takový bankéř, který přes něho plynou peníze. Tam jsou za ním jiní lidi, o který neznáme. Tak ten, kdyby tohle udělal, tak skončí. Ale skončí tak, že půjde o žebrácký holi. No tak radši stáhne ocas mezi nohy a zaplatí to těm neziskovkám, který jdou proti němu. Protože ono mu totiž nic jiného nezbývá. Proto je tak laxní. Nemyslete si, on je mstivej člověk. Babiš je hrozně mstivý člověk, to bylo vidět v tom pořadu, co jsem měl z těch materiálů od Taněných od Bisky. Tam dokonce jsem mstil jednomu člověku, který mu nechtěl prodat pozemky, takže mu tam poslal a zaplatil traktoristu a ten mu celé lány pole polil Roundupem. Takhle jsem mstil, že mu to nechtěl prodat, to pole a tu farmu. Tak mu udělal tohle. A to je zdokumentováno. Tak si nemyslíte, že tenhle ten člověk by se s těma neziskovkama nevypořádal, kdyby mohl, jenomže on nemůže. A vy píšete, že v tom nic nedělá. Nemůže. Protože kdyby to v tom něco, ať zakázal to, tak by končil. Oni by ho zlikvidovali. Vzpomínáte na velice bohatého Čecha pana senátora Fischera? Ten si taky myslel, že má tolik peněz, že prorazí spravedlivost, právo a čest. A jak to dopadlo? Zničili ho totálně. Nepatří mu vůbec nic. Odešel z politiky o žebrácký holi. On to moc dobře, ten Babiš, ví. Proto nic nedělá. A tohle to ví i ten Ivan David. Když byl ministrem a zná, jak to tam chodí, tak proto on to nějak nerozváděl. Tak proto, pane Jiří, Babiš nebude. On nemůže proti neziskovkám dělat něco sám. Tam by muselo přijít k tomu, že by se proto museli rozhodnout občani téhle republiky. Voliči. Teď si vemte, kdyby kdo prosazuje, aby se neziskovkám nedávali peníze a udělal se zákon Fara, nebo výnos, jako má Putin nebo Izrael, o neziskovkách, že se nedostávají peníze, když jsou politický, usiluje o to jenom SPD. Nikdo jiný, žádná jiná strana ve sněmovně o to neusiluje. Všichni mají totiž na ně napojení. A kdyby voliči dali v příštích volbách do sněmovny SPD, já vím, že to je utopie, ale abyste tomu rozuměl, nebo všichni posluchači, 35%, 40% a vládla, a Babiš by třeba mohl být ten v tom parlamentu, tak by se to udělalo. Protože by na to nebyl odpovědný. Byla by to odpovědnost někoho jiného, a ne jeho. Ale pokud je ta odpovědnost na něm, a jako premiér tu odpovědnost na něm, ta na něm je, tak věřte, že proti neziskovkám, které se ho snaží zničit, neudělá vůbec nic. On je totiž ve dvojím ohni. Z jedné strany do něj šijou neziskovky, milion chvílek, které jsou placeny, tam se přesouvají peníze od jednotlivých neziskovek, oni tam dělají kšefty, do kterých nikdo nevidí, oni nemají právo po povinnosti to všechno zveřejňovat, úplně jako třeba politické strany, tam to je skoro vyloučený něco ulejt, ale tady u těch neziskovek to je všelijaký. Právě proto, aby tam nebylo vidět. Tak když se ptali někoho, kde berou peníze, tak jeden z těch milion chvílek prohlásil, no, že dostávají peníze od lidí, ale i od jiných neziskovek. Takže my platíme neziskovkám z našich daní a oni to platí proti tomu. A ten Babiš to ví, ale nemůže nic dělat. Takže tohle to si musíte uvědomit. Tady existuje Deep State a ten
pokud se k němu dostane člověk do rozepře, který je na něj napojen, tak je to konec toho člověka. A on napojen je. Takže nic neudělá a pokud budou dopadat volby, tak jak dopadají, že to vyhrává, ano, tak s neziskovkama nikdo nic neudělá. I kdyby se podařilo SPD to protlačit na jednání sněmovny, i kdyby se jim podařilo to dostat do druhého čtení a navrhovat návrh zákona nebo novelu zákona o tom, že se neziskovkám, politickým neziskovkám nebudou dávat peníze, tak vemte jet na to, že by to tato koalice, ANO, ČSSD a KSČM, takže by to zatloukla a odhlasovala by si to, co se děje teď, že se jim ty peníze budou dávat. A dokonce to šlo tak daleko, že se okamžitě za 14 dní řeklo, že ty 3,5 miliardy se jim teda dají a pak jsem někde četl, že už se jedná o tom, že se to ještě navýší. Že se to ještě navýší o 1,5 miliardy. Jenom proto, že si dovolil Andrej Babiš jim sebrat peníze. Takže takhle to je. Tak, další. Dobrý den, pane Kapale. Popravdě já tomu Mladému Klausovi moc nerozumím. V mnohem s ním, pravda, souhlasím. Je to také matematik, takže to vše má určité asi precizně spočítáno. Ale je tam ten tatínkův ego-efekt, řekl bych. A to může být problém. Osobně jsem přesvědčen, že my, voliči Okamory a SPD, jsme natolik zodpovědní, že se tak snadno, dres měnit nebudeme. A kdo by přeci jen tak říkajíc přeběhnul z jakýchkoliv pohnutek, tak vlastně není o co stát. Osobně bych pevnému jádu voličů důvěřoval. Hezký bytek dne, Marian K. ze Severní Moravy. Tak já taky věřím, že ty voliči SPD vytrvají u SPD, protože jsem se tady snažil vysvětlit, že pan Václav Klaus mladší něco jiného píše, hovoří a jinak pak hlasuje. A samozřejmě to stigma tatínka tam je, to je bez diskuze. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to jádro voličské stomí a rostou preference. Po evropských volbách rostou preference. Takže já tomu taky věřím. Tak, konec konců můžete se zeptat Tomia. Dobrý den, ten název ANO vytrolíme, jí prý poradili Piráti. Já bych tomu docela i věřil. Jinak jenom taková maličkost. Piráti celoevropsky a celosvětově jsou na úpadku. Protože společnost zhruba před 5-6 lety, kdy byli na vrcholu, myslím v Evropě, tak poznala, co to je zač, že jsou to vítači pro migrantští hajzlové a nevolejí je. Bohužel třeba konkrétně v Německu tam totálně propadli, ale volejí něco jiného, teda jenom jinou barvu, ale to též. Piráti jsou, mají černou rajku s lepkou a vždycky měli, že jo? A ti zelení jsou zelení, ale jinak je to totéž. Takže já bych se ani nedivil, že by to poradili. Ale do Evropského parlamentu z celé Evropy se dostal jeden jediný poslanec Pirátské strany. Jenom z České republiky tam budeme mít 3. Včetně té narkomanky s tím dobyčím kruhem v nosu, která teda to video, když jsem viděl, tak jsem si říkal, sakra, doktore Ivane Davide, budete mít asi práci. Takže to je nepochopitelné, jak se můžou Evropané na Čechy dívat, když tam volí jako své zástupce takovéto lidi. Pak se divíme, když přijedeme někam do Evropy, že se na nás koukají krz prsty. Boleť mi ne, když se chováme tak, jak se chová. Dalším. Dobrý den, partizánská je skal a stepí divočinou hladový. Aha, s puškou v ruce, s ohněm v srdci. Jasně. Já jsem to vždycky zpíval, Já jsem to vždycky zpíval, že s puškou v ruce, v ohněm v srdci, natrhali koření nebo něco takového, jsem si to dělal. Jasně.
Paní Kaninkemová, děkuju. Takže to je partizánská, tak to jsem nevěděl. Tak vemu telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Stište si rádio, protože když budete hovořit a bude rádio, tak se nebudeme slyšet a musíte hovořit jenom do telefonu a neposlouchat odpověď rádiu. Stište si rádio, prosím. Tak vidíte, tohle ten hovor mi chodí často toto telefonní číslo a ten člověk nikdy nehovoří. On zkouší, jestli bych ho vzal asi. Je to telefonní číslo 602, 644 a tak dále. Ne, to je jiný číslo, to byl telefon, já se omlouvám, já to vemu teď. 774, ano, začíná to 774. Takže tohleto číslo vždycky zavolá a nehovoří. Tak vemu tady další SMSku. Pane Kapale, víte o tom, že herec a režisér Mádl křičí na náměstí proti Babišovým dotacím a sám by bez dotací 13,5 milionů nenatočil nic? Ivana, vím. On za těch 13,5 milionů dotací natočil dva filmy, na které nikdo nechodí. A víte, co prohlásil, když to byly totální propadáky? Ten jeden jakž takž, ten druhý totální propadák? Pan Mádl prohlásil, že oni umělci by měli dostávat tolik peněz, kolik si řeknou, kolik potřebujou na to, aby natočili filmy. A není důležité, jestli se ty filmy budou promítat nebo nebudou. A jestli budou mít divácký zájem nebo nebudou mít divácký zájem. Ale oni, že by měli mít právo ty filmy natočit, i když by to nikdo nechtěl vidět. To je pan Mádl. Ano, paní Ivano, máte pravdu, je to strašné. A nejenom to, pan Trojan tam zvracel. Kdyby neměl dotace, tak jeho divadlo nebude fungovat. Paní Žláza Čvančarová, totéž. Kdyby nebylo dotací, tak jak by se užila, nevím. Víte, já jsem se nedávno dočetl, že třeba na Broadway, to je ulice divadel, tak ve Spojených státech se dotace nedávají. Tam si divadlo buď na sebe vydělá, anebo zanikne. A další jsem se dověděl informaci. Víte, že my máme, co se týče počtu divadel v Praze, větší počet divadel, o něco málo, řekněme skoro stejný, jako má celá Paříž. A o kolikrát i větší Paříž. Proto tady je tolik divadel, protože jsou živí z dotací. Já bych ty dotace zrušil. Ať si, jestli pak dostává dotace člověk, který peče housky. Jestliže peče špatný housky, nikdo to nekupuje, zkrachuje. Jestliže tady člověk prodává knížky a neumí prodávat knížky, tak zkrachuje. A proč by divadla nemohly zkrachovat? Dokonce jsem četl takovej rozhovor od Jana Hrušinského, že jestli nebudou dotace, no tak to zavře. Kvůli tomu, jak se choval, od něj odešla taková herečka, jako je Eliška Balcerová od pana Rušinského. Já vím, že táta se chudák v hrobě otáčí, co z něj vzniklo. Takže já opravdu bych zrušil veškeré dotace pro divadla, protože to je nemravné a korupční. A oni potom za to, že jim premiér tyhle ty odsouhlasuje a poslanecká sněmovna, tak oni jdou sami proti sobě. Já je nechám. Tak dobrý den jen Kvítkovi, že se vůbec nemohu uvěřit, že by mohl být nevědomý. Hovoří o tak mnoha vědatech, jménech a tak dále, že to není možné si vše pamatovat. Děkuji za názor Mirek. Pane Mirku, je to velice jednoduché. Existuje slepecký pořad. Já ho znám osobně, tady byl kolikrát. Existuje slepecký program na počítač, který mluví. A je úžasné, jak oni, ti slepci, si pamatují, kde jsou kterékoliv klávesnice, ale ono jim to taky říká ty písmena, takže jich se překlepí, jak to slyší. A ten, kdo má opravdu dobré uši, tak v těch jeho pořadech zaslechne, že on si dá takové ty sluchátka,
malé do ucha a tam má namluvené to, co hovoří. Takže on si nepamatuje všechna ta data. On si to poslouchá a mluví to do toho mikrofonu a je to tam slyšet. Já to neslyším. Nemám uši jako rys, ale Martin Duka to slyší. Takže ano, tvrdí se, že on má zbytky zraku, že a toto, já když jsem ho viděl, jak šel u nás po schodech, tak jsem se divil, říkám, ty vidíš? Ne, tam 7 schodů, já si to pamatuju. Takže oni, ano, oni jsou, opravdu mají vycvičený ty ostatní smysly, včetně paměti, ale co se týče tohodle toho, tak on si to nahrává do ucha a tam to potom říká do toho mikrofonu. A nikdy nedělá živé pořady. Právě proto, že není schopen reagovat na ty živé pořady a přepínat a tak dále. Proto, když je živý pořad třeba jako SVK, tak tam vždycky musí vysílat některý jiný vysílatel. Jednou to byl Marcikán, jednou to byl Hlávka, já nevím, jak se tam ty další lidi jmenujou, ale on sám by živý pořad vysílat nemohl. A dělá to tak, že třeba s Jirkou Kobzou, že se to dělalo po Skypeu 14 dní předtím. On to potom upraví, protože to slyší, své přeřeky a to si spraví. No a pak to pustí třeba za 14 dní nebo za 10 dní. To jsou všechno předtáčené pořady, prosím. Proto to taky má tak nízkou poslechovost, protože tam lidi nemůžou reagovat. Ani takhle, jako reagujete, pane Mirku, vy se SMS-kou, tak tam to nejde. Ale jinak klobouk dolů. Tak další. Dobré odpoledne. Na pozadí demonstrací Babiš dál rozšiřuje impérium. Schlamsnul pekárny od kolek, tak už asi moc jiného než sajrajty v obchodech nebude. Kéž by tak brzy dopadl jako pan Trikatelli z nadčasové komedie Luise de Finesse, Křídoko nebo Stehínko. Co říkáte? Srdečně zdraví Jirka z Pardubic. No, já se vám musím přiznat, že jak dopad pan Trikatelli z Křídílko nebo Stehínko od Luise de Finesse neznám, protože možná, že mě budete mít za Barbara, ale mně se jeho filmy nelíbily. On to přehrával, já zkrátka mám trošičku jiný smysl pro humor. Mně se třeba jako víc než Louis de Finesse, tak se mi líbil anglický skvělý herec David Niven, ale způsobil v téže době jako Louis de Finesse. Takže jak dopad nevím, ale asi podle toho, takže mu tam nikdo nechodil do té hospody. Já vím, že to bylo něco o hospodě, ale jinak já jsem ten film neviděl. No ale co se týče, ano, on skupuje všechno možné. To je přesně ono. A proto, když šel do politiky v roce 2011, začal schánět, a víte, jak začal se spát do politiky, že si založil sdružení ANO 2011 a začal schánět novináře. Začal schánět lidi, kteří on jim zaplatil noviny, začal vydávat noviny a kteří budou psát pro něj. Vím to, protože jsem byl taky osloven. Já jsem tam nešel. A já už tehdy jsem ještě v novinách psal, že není dobré, když se oligarcha cpe do politiky, protože tam bude střet zájmu. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že Andrej Babiš má, protože má prachy, tak má špičkové právníky. Má naše české, ale i zahraniční špičkové právníky. A jestliže oni mu poradili a vymysleli, aby nebyl podle českých zákonů ve střetu zájmu a dali to do svěřeneckého fondu, tak věřte tomu, že to je přesně podle znění českých zákonů. A teď si vezměme ty zprávy, které přišly označované mainstream jako audity. To není pravda. Víte, jak se to dělá? To se dělá tak, že se to tam práskne a oni, a jsou dva ty audity. Jeden tam práskli Piráti a druhý tam prásklo Transparency International. A na každou to udání ten úřad v tom
Bruselu nebo Štrasburku, zkrátka na Evropské unii, v podstatě napíše, tohle a tohle se na vás tady objevilo a opíše tam to znění toho udání. Proto se tam taky objevuje, a to se taky už tady objevilo v tisku, se tam objevily sentence, věty, přesně tak, jak to psali Piráti a jak to psali Transparency International. A toto není audit. K tomuto se teprve musí ta protistrana vyjádřit k tomu, čeho je obviňovaná, a pak to teprve budou posuzovat opravdoví auditoři z jeden názor. Udavače, podobně jako byli udavači Gestapu nebo STB, nic jiného to není. A na druhé straně vysvětlení a podání faktologického vysvětlení z druhé strany obviněné. A teprve na základě toho, to bude trvat rok, možná díl, na základě toho vyjádření i té protistrany se bude rozhodovat a psát konečný výsledný audit. Proč myslíte, že Babiš říkal, ono mnohdy ty původní materiály se od konečného auditu úplně liší. Takže takhle to je, tohle to, co oni tady zveřejnili, tak to bylo jenom ze snaze poškodit Babiše, protože, vážení, jedná se o jednu věc. Jedná se v podstatě o rozbití V4. Na Slovensku se jim to povedlo. Ten Majdan slovenský, zásluhou neštěstí vraždy Kuciaka a jeho holky, která neměla s Ficem nic společného, vůbec nic společného, ale hodilo se to majdanistům. A Fico to nevydržel. A přišel místo něj Pellegrini, který je k migrantům mnohem a mnohem vstřícnější, než byl Fico. Neustál to. Tak to zkoušej tady s Babišem. Čaputová. No to je další kruček k rozbití V4. A proč jim tak V4 vadí? Podle slov Marine Le Pen, východní Evropa, ona bere střední Evropu jako východní Evropu, tak její poslední hrázy ke zničení Evropy islamizací. Země V4 jsou poslední země Evropy, kde ještě nevládnou muslimové, i když se o to snaží. A proto premiéři, kteří tomu napomáhají, vadí. Proto jsou ty Majdany. Na Václaváku bude, na Letné, v Bratislavě byli, v Maďarsku jsou Majdany proti Orbánovi, v Polsku jsou Majdany proti Právu a spravedlnost. To jsou všechno penězi Soroše a těch deep state, globalistů, protože Soros je jenom bankéř, ten to jenom krzněj, on by tolik peněz neměl, to krzněj jenom protejká. Lice Viktorie Nulandová, náměstkyně ministra zahraničí, která to měla na starosti, tak se prořekla, že kyjevský Majdan stál Američany 5 miliard dolarů. Proto se tohleto děje. Aby se zničila V4 a odešli, zničili se představitelé států, které se brání zničení islamizací. Nic jiného to není. A ti, kteří protestují proti tomu Babišovi, tak ti v podstatě demonstrují za to, aby jim tady chodili muslimáci a nařizovali jim podle práva šaria, že se budou pětkrát denně mlátit hlavou o zem. To si neuvědomují tihleti lidi, že pro tohle to protestují. Tak, vážení přátelé, to bylo pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a předám vysílání dalšímu studiu, protože ve 20 hodin, dnes to bude trošičku jinak, ve 20 hodin tady přijede do studia Tomio Okamura, tak se ho budete moci ptát na ty záležitosti, na které jste se ptali mě. Takže já se s vámi zatím loučím a přeji na tu hodinku hezký poslech.